Dobrý kousek. Dobrý kusanec. Has gone and heaven's here, nothing left for you to fear. Shake your ass and now the rear, now scream. Come on and then a refugee of everything I used to be. You're the one to save me, please, now scream. Come on, let me entertain you. Come on, let me entertain you. Now I sing a different song, come on, sing a different song. You're not thinking to them, then, my dear. Separate your right and wrongs, come on, sing a different song. You're not humming them to them, my dear. Come on, girls, let me entertain you. Come on, let me. Come on, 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 let me entertain you. Come on, let me entertain you. Neuvěřitelný. Myslím, že ta cesta skutečně otrokové babičky až k tomuto byla neskutečně dlouhá. Taky to, jak on tam zakusoval tu hrdličku. On jí jako chtěl zakousnout, nakonec jí pustil. Ano. A hrdlička člověče nám uletěla. Bylo to v plánu, já jí chtěl dokonce zakousnout. I když jsem to v životě nedělal. To nevadí. Petr Vondráček byl úchvatný, i když po druhé vystupoval bez ptáka. Tak, poprosíme asi porotu rovnou, aby ohodnotila tohle úžasné vystoupení. Jakube, začni zase ty. Ah, děkuji pěkně za slovo. No, na úvod takovouhle bombu, to teda jsem nečekala. Opravdu nádhera, už jak jsi se zjevil, já jsem si teda špatně přečetl, že to je Robbie Williams. Já myslel, že to jsou Kysáci. No jo. Potom v průchodu vystoupení to byl Joker a normálně teď vidím Catwoman normálně, ale pozor, Catwoman, ale pak mě z toho vyvedly ty připínáčky, co jsi dělal. Víš, to jsou připínáčky, jak takhle. Tyhle si. To, ale ty ti šli skvostně. To se říká kauma. Aha, promiň. My tomu říkáme u nás ve fotbalovém týmu připínáčky. A co se týče připínáčku, vynikající práce, akorát na konci ta rozhodnožka, tam to trošku smrdělo, co? Jako zraněním. Co říkáš? Podívej, já se přiznám bez mučení. Co ta protaženost? Ukaž mi to. Takhle končím. Pořád to je hodně. Nedotknu se, jak si zadkem země, víš. A to vůbec nevadí, ale bylo to vynikající. Já jsem celou dobu nespustil oči z tebe. Nespustil jsem z tebe oči a to jsme tady čtyři sexy tanečnice. To mě vůbec nezajímalo. Ty jsi byl pro mě číslo jedna. Děkuji ti moc. Vynikající. Jenom bych chtěl připomenout, že součástí této show je co nejvěrněji napodobit ten originál. Připomínal ti, prosím tě, Jakube, ještě krátká otázka, aspoň ano. Chvíli Petr Robbieho Williams. Rozhodně. Jo? Ty připínáčky. Ty jsi jmenoval celý svět, jenom Robbieho ne, totiž v tom svým hodnocení. Ne, připínáčky, ty jsou jasný. Ty to zachránili, výborně. Jitko? Petr byl jasný, už když vyjel s tím výtahem, tak už to tam měl jako guest a Peťo, super. Petr je mimochodem prostřední jméno, ne, Robbieho? Co jmenuje Robbie Peter. To jsem nenastudoval, nevím. Jo. Tak dělej, že jo. Jo, jasně, jo, je, Petr. Samozřejmě je. My jsme vlastně příbuzný, ano. Ne, bylo to skvělý, kostým je skvělý, maska je skvělá, chci pochválit, kdo to šel perfektní. Kostým je senzační, dělá hezký nohy. Nejsi dobrý. Jestli tady budou všichni kluci dělat provazy, tak jako úžasný. Dobře, už se začal ty, Ondro, mimochodem bylo to taky skvělý. Jako, děkuju ti moc krát. Ale bylo to senzační, všechny, já to dopovím, protože opravdu to bylo těžký, ta choreografie je těžká, uspívat to, udýchat to, gesta úplně skvělý, já ho tam viděla, děkuju. A teď k Vondráčkovi? Jo, to nebylo ke mně, to bylo k němu, už rozumím, ne, výborně, tak Janku? Hele, už všechno, všichni řekli, to je Robbie prostě jak vystřiženej v té době prostě, kdy ještě dělal, já jsem teďka viděl nějakého koncerta,
je to takový, on má teďka takový image jako takový chlapík jako agent z pojišťovny nebo tak jako, a tohle je opravdu jako už hodně dávno a bylo to úplně super teda. Já jsem současně jsem z toho měl strach, největší strach jsem měl teda, když si dělal ty provazy. Ale no, tady nebyl to úplně pro vás, říct, že to skřivený drát, no, dobrý. Oceňuji, že v té choreografii si udržel ty legát a prostě ty dlouhý tóny, jako... To jsem původně se na to chtěl vykašlat. Že jo? A nedalo mi to. Nedalo. A přesto, i když jsem už sedusil uvnitř... Dobře, a jak jsem právě udělal prostě do toho ty tři kroky, jak tam ještě přišlo takový, jako, takový frajerský vibrátor, do toho to jsem opravdu nečekal. Tak o tom nevím, to přišlo samo. No, to je právě... Jak, to jsem nezval to vibrátor. Jak jsi zduknul, že se to tak jako zhouplo. Mně se to líbilo. To možná bylo... Ne, nic dobrý. To se zhouplo něco jiného asi. Ne. Tak, Ivanko, ty už jsi někdy hodnotila, jako takhle v porotě? Ne, nikdy jsem nehodnotila. Tak pojď, teď o to přijdeš, pojď. Zkus tu lepší variantu teď. Začnu. Ano. Takže já ti musím pochválit ty pohyby boků a pohyby jazyka, to opravdu to bylo výborný. Jo, jazyk byl opravdu fenomenální. Holky, prosím vás, hodněte se. Ta stále je to zpěvácká soutěž, co hodnotí. A když do toho má zpívat. Potom jako, trošičku, pak se mi líbí hrozně ta brož, co máš na krku. Tohle to víš. Ano, ale co se týče toho Robího, tak vím, že on takhle v těch svých klipech hodně jakoby komunikuje s těma tanečnicema. To je jediná výtka, co mi tam jakoby chybělo. S nima málo, jako si se hodně soustředil prostě na sebe, ale jinak je to jako pecka. Jediná jsme Pavla Vítka. Jsme si to vybrali vzadu, tu komunikaci s tanečnicema, a teď jsme na to zapomněli. Jo, tak ale... Pardon. No, oni mají určitě tady nejvíc jakoby napodobit ten klip a tam myslím, že zrovna Robí komunikuje hlavně sám se svým tanečníkem. Se svým tanečníkem a to dělal výborně. Připínáč. To je moje chyba, že to nevím. Petr Vondráček. Děkuju.